On ty na příjem? Šikanou ženu a to. 64 osoba si žádá supervizor z důvod to, že u 1068 vykrádala kasu a následně se nechce. Lokace. Ale jedu, Madame Fox, neválejte se tady. Tak, Madame Fox a ta druhá, to je Uvová, že jo? Jo. Madame Uvová, udělejte dvojřád. Dvojřád. Já potřebuji na Vespuči. Dvojzástup, tak dvojzástup udělejte. A vy běžíte s nima, Harvey? Tak super. Jo, já poběžím s nima. Já jedu na supervizi, takže. Ježišmarja, pan Papaláš jede, dobře. Tak jo, no, tak nebo chce jet někdo místo mě na Vespuči? No, no mě se tam, pana komandéra si tam můžete vzít, on to určitě rád vyřeší místo vás. Pan komandér, co? My si je dohodíte na to, na Sendy jako už. A kde no, je Uvová? Já potřebuji někoho tady a ve mě odvezme. Počkejte. Pokučit, pojedete se mnou. Paní Uvová, dopředu. No, no, já nemůžu ani jet nikam. Ale poprém ne, vyměníte se tady s tím černým. Šup, tady černou dozadu. Pane Harvey, nemá kdo odvíst auta, takže se můžete doběhnout na Sendy, potom se vrátí a odvezou ty auta. Pane Shelby, kdo má na starosti vozidla? No, momentální chvíli si to vzal na starosti pan Boxer, prej to zařídí. Že? pane komandére, já si myslím, že tady máme zásadní problém, tak si to vyřiďte spolu, jo? Vy jste říkal, že to zařídíte. Já jsem říkal, že to opraví, ne? Že no, tak to už se skrnuje k tomu, tak. Pane komandére, doufám. Běžíme, pokluz za plus. Já potřebuji to auto. Vy běžíte s nima. Máte tam slick top. Ale jedu, Fox, sakra, neflákám se. To vás nevyhodil z auta, ne? Ale běžíme v tom dvojřadu. Tak se berte všechny auta, jedem. A my na to bezpočí? Je tam pod... Jedeme spolu. Ne? Jo, on nemůže řídit. Já potřebuju na Sendy. Tak všichni jděte na Sendy za tím svým automa. Ne, já nechci ani. Nechci, pane Bukovi. Pane Parker? No? Povolte na 5 minut jízdu, šel by mu, ať může odvezat aspoň jedno auto. Tak jo, platí, ale jestli se vyseká, dostane další měsíc navíc. Já nechci, dobře. Pane Boxer, já to nechci riskovat. Souhlasím, máte to povolený, můžete jít. A skákal pes. Jedeme, skákal pes. Vy to neumíte znova, skákal pes. Přes oves. Přes oves. Přes zelenou. Přes zelenou. Louku. Louku. Za ním šel. Za ním a pejsku náš, pane Parker, vy to taky neumíte. Pejsku náš. Pejsku náš. To taky neumíte. Pejsku náš. Ale jedu Madame Fox na ty nohy trošičku. Máme běžet po kluse, pane sprinter. Ale zpívám, jedu. Tak, změna. Nějakou jinou, kterou znáte, šup. No a zpívám! Máte tam zase jednoho vzadu. Víc vzadu. Šup. Když nedoběhnete jako tým, vyházím vás všechny. Zastavte. Pozor, zprava jede karaván. Zprava, jo. Spíš proč neběžíte? Čekáme. Vycház z Kolína, ale zpívám, nepovídám si. Tady vzadu běhám, ne že poběhnu a stojím. Ty kozla měl. Velice si. Velice si. S ním rozuměl. S ním rozuměl. Jednoho dne. Jednoho dne. Se kozel splet. Se kozel splet. Bílé triko. Bílé to mám, Michala, díky. Pánovi snět. Pánovi snět. Když to pán zřel. Jdem na to, ne? Pán zřel. Zařval je. Zařval je. Svázal kozla. Svázal kozla. Na koleje. Na koleje. Tak, změna jinou.
Jsem tady jen já. Jsem tady jen já. Přistávám na nohou. Přistávám na nohou. Hledám ven. Hledám ven. Aby mě někdo zachránil. Aby mě někdo zachránil. Zaváhání. Zaváhání. Moje konkurence. Moje konkurence. Procházím ulicí. Procházím ulicí. Abych dostal ven vrnčení. Ten Černoch, co mě běží za autem, si potom, co doběhneme, dá 50 kliků. Řekl jsem to třikrát, že běží první Madame Uova a vedle ní Madame Pot. Můžete tam zajet? Oni chtěli tu supervizi nějakou, kvůli nějakému případu nebo co? Jak zbíjeme z rozmlácenýho kostela. Zkušíte tam teda? Jo, jenom kdo si to žádal? Nevím, krápici někdo od nás. Krápici zkusem mídla. Ok, dobře, tak já už tam fičím. Ok, a my jsme s nima tady... Já vás neslyším zpívat. To... Přinesl jsem si anděla. Za chvíli bude ten zátah, takže... Polámali mu křídla. Bez tak vyběžíte s nima až do Sandy, ne? Jo. Tak to možná stihnu si zajít na oběd ještě. Tak jo, zatím. Tak a ta konsole do Madame Uvová, protože to bez tak panu Uvovi zpívá před spaním místo u kolébavky, takže... Harvey, neměli jsme jet nahoru přes ten most? Vadí vám to, pane Harvey? Vadí, co? Ne, takhle dobrý. Jukis, čau. Tak vidíte. Remembex, čau. Podívám se na ten text. Díval se tak. Na mě oddaně. Tohle se nehodí. Jelena, to asi nebude. Tak, jinou. Co tam máte dál v repertoáru? Vysoký jalovec. Vysoký jako já. Vysoký jako já. Přeskoč ho, má milá. Přeskoč ho, má milá. Rovnejma nohama. Rovnejma nohama. Já ho nepřeskočím. Já se ráda točím. Já se ráda točím. Na tebe šohajku. Zapomenout musím. A uvázali kozu. Uvázali kozu. Ona se jim noci ona se jim noci utrhla. Jak jenom? Je to na melodii. Já nevím zpívat. A vysoký jako já, přeskočko má milá. Pane Harvey, jdete špatně. Nejedu, já vím, co dělám. Okej. Čitič. Já bych potřeba nějakou tu pochodovku, ty vám máte někdo? Jako by to slovo tu pochodovku. Je tam bude Puma, ty vole, tak... Puma by se mi moc nehodila teď do krámu. Jdu na ty komu se to líbí? Všichni zařveme ano. A furt chcete být šerifové, jo? Ano, pane. Jste banda bože šprutu, já bych Véček, ne, rád být váma. Puma RP peers out, true. Co nás bojí? Hej, kdo řekl, tu proč tam je? Nějakou typickou, proč je tu americkou typickou pochodovku, jak se zpívá? No kdo řekl, kdo tam je, proč tam je? Jen chvím barvu má. Dobrý, zpíváme dál. No to si musíš nastavit, dát ty. Ty přespíváte vy, pane Harvey. Můžu poslat někdo nějakou pohodovku? Pane Parker, oni zpívají vaši oblíbenou písničku. Kterou? Kam ty jsem na cehe, nekde kterou? Jedna. Pořádně, nahlas to zpívejte. Nespívejte to.
Zpívejte, já pofrem. Tak zpívejte. Puma, bacha! Není Puma! Až je tam... Počkejte, já ji mám pod sebou, uhněte. A teď je mrtvá, ji netejzujte, chudinku. Nemáte někdo jídlo? Tak, běžíme. Tak a nejsme v zoologický, že jo, nekoukáme na tu mrtvolu tý Pumy. Tak ale zaberu, dámy tam tlačí to auto sami. Šup, jedu. Nikdo se... Běžíme. Ale vy běžíte sprintem. Taky ne, abych je dohnal. Klusem. Vy to posloucháte 24 hodin 7, já ten text ani neznám. Šli panenky na silnici. Počkejte na něj. Že si zapad. No moc spadnu. Nejedu, neflákám to. To můžem. No, když mě brali za šery. No, já mám ty nejsilnější. Ostříhali mě do hola. Drillovali mě do hola. No, vypadal jsem jako... Už nemůžete trénit nebo co? Vůbec jako všichni no, do kola. La, la, la. Jako všichni no, do kola. A já si to nepamatuju. Ne, já nevím, jestli tohle je taková ta typická pochodovka. Čekáme. Počkejte. Ten jeden, co jste tam nechali vzadu. Těch, co se před není vybalené, se nechali. To ten jeden, co jste ho tam nechali, toho tam necháte jako umřít, nebo co? To není pan instruktor. Jsem to dobře myslel, pane Parker, že jo? Šikovnej. Kolegové, znáte batalion? No ale, jestli dáte batalion, tak nebudete muset dělat 50 kliků na konci. Já vám to udělám, já vám to zaspívám. No tak pojďte. Víno máš a marky tanku. Dnešní noce prohýří. Má být, no. Dobrý, jeden předspívává, druhý zbytek opakuje. Dobrý, tak dáme... A jen bych chtěl říct, že mám 8 minut a to dojet na Sandy. Dobrý, tak dáme refrén. Pane Parker? No? Myslíte, že zvládnou přeplavat ten to... Ne, v téhle zimě určitě ne. Ani náhodou. Když si potřebujete, tak už jít, my to s něma dojedeme, jsou tu dvě auta ještě. Všichni zpátky, kec, děk tebe na začátku. My jdem střílet. Už jdu střílet. Pane Harvey. No. Můžete potom jenom na slovíčko. Klidně na dvě. Povídejte. To. Prosím. Jde pan boxer? Až bude PO2, tak... Tady budeme střílet na tyhle ty. Ten for. Otočit. Ne, to se na nás musí koukat, že jo? To je potom... Tohle je na nás, budete provádzat breach. A my pojeme na 180. Ten for. Budete mi posílat těla do bránice? To mě bavě, to bavě, co by se mohli mít celoročně ty sněhový koule. Já myslím, že to šikanu. He, tak to já vás můžu takhle šikanovat i ve sboru, že jo, to musíte být zelený. No to máte pravdu. A tam jeden máme to 1080, červeného medicu, pravá white body.
10-80, když já daně, když ho nerespondují dělat. Ani mám dobrý uši. Nějaký instruktor přijám. OK. Haha, tak si dejte 10. Ne, dělám si prdel. Zas taková si mě nejsem. Já tam 4, jako Adam 3, Adam 3, 10, 65. Já jsem chtěl dělat 50, ale... Jaká je ta vaše? Já, to počkat, já si to, tohle doužít. Ty. Může... Jo. Vystupte z řady, pojďte sem k mně. Pojďte se mnou, pojďte sem, až pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem, stůjte. To bylo hodně těsně. Můžete mi říct, proč má tyhle boty? Vysvětlete mi tohle. A mě by spíš, cože, ona to běží, ona to, počkej, ona to běžá v lakýrkách. Jo. A vy máte ještě nohy. To si děláte prdě, ona to běžá fakt v lakýrkách. Pánové, tak vy, já vám říkám, že jestli ona to zaběhla v lakýrkách, tak si to zaběhnete třikrát a budete freshový. Nepodařich je nejlepší kartel dělá... Tak já když jdu v lakýrkách, já jdu v lakýrkách jednou za uherský rok. Vy máte problém v lakýrkách, pane Harvey, dělat kliky. No. Tak jdem na to. Víte, že jste ošklivej? Ano, paně. Tyko, on je Kanaďan. Ne. Proč tak blbě čumíte? Jenom jsem vám chtěl říct jednu věc. Dámy, obě. Vám páni instruktoři neříkali, že mají být vlasy upravený tak, aby se nedotýkali to. Aby se nedotýkali ramenečku. Nebo ramen. Nebylo mi to řečeno, pane. A kdo to byl? A který z vás to byl? Tak, proč vypadáte jak ťaman, který teď vyšel, kdo ví odkud? Nevím, pane. Postříhat. Vy dvě jste obě černý. Prosím. Ptá se vás někdo na názoru, bude? Ticho. Mluvím. Vy jste obě černý. Já mám chuť po někom hodit kou. Ne. Ne. Jste si tím jistá? Kde ho máte? Já bych chtěla být náhodně. No ptám se, tak odpovídejte na otázku, ne? Ptám se, odpovídám, šup, jedu, ale kurník šopa, nečumím, mluvím, používám to, mluvím, jedu, počkat, šup. Ona má taky lakýrky. No tak ty vole, ty dvě ženský jsou konec, ty vole. Proč máte volant okolo držky? Nevím, pane, líbí se mi to, pěkně pane. Ošklivej, víte to. Vím, pane, jsem s ním fakt smířen, hodně pane. Ošklivej. Já to byl kdo? Jsou extrémně ošklivej. Mimo tom, pane, jsem s ním smířen, pane. Ale ošklivej než tady tenhle ten. Myslíte si, že blondětý jsou lepší? Ne, pane. Díky bohu, už jsem se bál. Ty je další Vietnamec. Vypadá bezdomovec spíš. Kdy jsi naposled byl u holiče? Tak 2 týdny zpátky, pane. Dobře, tak k němu půjdete a budete vypadat normálně. Můžete mi říct, proč máte nahoře plešinu? Nebude reagovat nějaká další jednotka na 1080. Proč máte plešinu na hlavě? Jau, za co? Tam si budeme respondovat, až dáme oskudu do věci. A ten for momentálně jsme z Puči Beach 693. Bez komentáře. Puči chcete dostat výpráce. Máte taky volant kolem držky? Ano, pane šerife. A baví vás to mít volant kolem držky? Nevím, jak mě to může bavit. Aha. Když je to vzhled. Super. Proč vypadáte jako děcko? Já to všim, pane, asi jsem se tak narodil. Možná je to Maybelline. Proč se tam mlátě? Vy jste promluvil, aniž byste byl tázán. Všichni 20. Ale jedu na zem a 20, šup. Tak asi nebudeme klikovat ve zdi, že jo? A ten, kdo promluvil, pojďte sem přede mě. Sem si stoupněte tak, abyste všechny. A budete jim to počítat a vy nebudete jedinej cvičit. Otočte se. Nebudete. Otočíte se k ním. To je rozkaz a budete počítat.